Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska tak se podíváme na reakci, jak Vítek udělal crash test iPhone 17 Pro. Uvidíme, co všechno přežije a na konci videa ho dokonce i přejedeme. Počkej, to jestli přejede. Tak počkej, to bude zajímavé. Tak dejte odběr a sledujte až do konce. No a tady tak tu nádheru máme, hele, když si to otevřem, tak tady vypadá fakt pěkně. Real iPhone 17 Pro, krásně funkční. Jediný tak, co jsem udělal, takže jsem ho akorát Škoda, že na něj nemám peníze, vypadá pěkně. ale samozřejmě, jelikož budeme testovat úplně na maximum a mám pro něj připravený dost těžký challenge, tak MobileFox, což je zároveň sponzor tohoto videa, poslal kryty, kterým tenhle ten iPhone 17 Pro pořádně obrníme. Fancy, pěkný. Tak, ukáž to, kolik jich poslali, krásu, počkej, že na jaký... Já si myslím, že vyberou 3XL. Jaký zvolíme? 3XL? Co říkám? Tohle je dobrý. 3XL je hodně fresh. Výborně, kryt od MobileFoxu máme, potom také ještě od nich mám sklíčka na displeji, takže to hned dáme. Pěkný, jestli má i sklíčka, pěkný. Kdybyste chtěli i vy jakýkoliv obal nebo sklíčko na telefon, tak určitě běžte na MobileFox, máte na něj hned jako první odkaz v popisu videa. Ale to ti přijde, mají už takhle jako ready to use hnedka. Na schválně si to zvládnou dělat, že ne, jo? Sakra, máme reklamu. Ale si to dokáže aplikovat. Tak, počkej. Tak schválně. Ale jednoduše prostě prvně bys měl vyčistit displej, ne? Tak, vyčistí, musím udělat pořádnou přípravu před crash testem. Tak, to voní. Tak. Vše suché. Ne? Jasně. Dobře, to tam cvaklo. Teď už jenom tohleto zatáhneme, ne? Podle mě. Bude tam sklíčko nebo ne? Je tam nebo ne? To je naše první aplikace sklíčka v životě. Je tam? Dobrá práce. Hezky, všechno, tak už máme připravený. Já tady akorát spouštím svůj... Oj, vypadá to pěkně, teda ten iPhone, jako. Pěkný kryt na něj vybrali teda. A první věc, co se naprosto může stát, takže mi prostě okno spadne. O ne, úplně tohle to přesně, tak se stalo i s falešným iPhonem 17 Pro, jsem viděl. A ten to nepřežil. Takže uvidíme, jestli reálně na tom bude líp. No, naprosto v pohodě. Bože, já mám nápad, ty jsi hrála házenou, že jo? Jo. No. To je takový hrozný pocit, sakra. Takže no, chytaj. Ježišmarja. Ježiš, chytit, ale. Tak hnedka chytit je v pohodě. Tak co? Ukáž? Dobrý. Počkej, proč to ukázat tyhle čáry? Hej, tyhle čáry na nevedou nejsou tam. Počkej. On to přežil. Normálně, prostě funguje, je v pohodě. Vidíte, že normálně to nemá tyhle liny. Nevím přímo, proč to dělá, ale dělá to jenom ta počáteční obrazovka, takže v pohodě všechno funguje. To je fakt hrozný, protože představte si, že já mám iPhone 16 Pro. Koukejte, vidíte, čím to natáčím? Já mám reálně horší telefon, než kterým si právě teďka hážu. To je hrozný. Já věřím tomu, že to všechno zvládne. A bude dobrý prostě. Tak pojď, tak házej. Ježišmarja. Au. Přežil to? Dobrý, jsi v pohodě? Dobrý, jsi v pohodě. To fakt přežil, kámo. To chyť, ale fakt. Dobrý. Pojď, já jednou rukou tam si. Bude z toho stočil. Dobrý. Pěkný. Aby to nepřehodil přes plot. Nebo horší. Chytil jsem to. Oskar. Jako další challenge, tak určitě víte, že nedávno jsme předělávali balkon. Hodíte z balkonu, ne? Tak se určitě podívejte, takhle tady nějak nádherně to u nás vypadá. Ale nenapadlo mě nic lepšího, než tenhle ten telefon hodit přímo tady dolů. Tohle to už začíná být docela seriózní. Tak svá. Třeba 5 metrů, tak 3, 2, 1, teď. To byla ráda jako svině. Je v pohodě, koukni se. Je dobré? Jo. Cože? Co? Dobře, tak to je šílený. Ježiš. Tentokrát tady máme naprosto realistický scénář a to je, že Hodí na schody. a scrollujete si TikTok a najednou vás spadne. Ještě, že tam má to tvrzený sklo. Jinak by to dopadlo katastrofálně. Scénář chirurgické tváře si to dostalo. Počkej. Ten MobileFox kryt, vole, to je maniak, vole, to je moje armoru, kdybych tam poletěl. Telefon naprosto v pořádku. Teď to počkej. To je nám sklíčky, že jo? Co? Pěkný. Když jsem reálně dostal mále. Další challenge, ten to úplně v pohodě splnil. Pojďme na další sklíčkou, máme jich dost. Pojďme se vrhnout na další. Tentokrát jsme změnili i kryt, jo, telefon je stále stejný, ale další naprosto realistický scénář, jo, představte si, jo. Já chudák prostě nemám automatický zavírání kufru, prostě nemám se tak dobře. Představte si, jo, volá mi někdo rychle. Jo, ahoj MobileFox, jo, já tě mám taky hrozně rád, jo, tak vydrž chvilku, já jenom vyndám nákup, jo, vyndám nákup, tak, teďka vyndávám nákup. Držím tašky, položím, zapomenu, že tam mám telefon, to se prostě nemůže stát. Prostě
Co? Maria, ale Ty si to auto rozničíš. Koukej, jak se hejbe ten kufr. Maria, dobrý, přestanu. Hola, telefon je úplně v pohodě. Bingo, ty bys nám mohl pomoct rozbít ten telefon, co? Pomož mi, takhle, trápkama. Ne. Ne? Kašle na vás. Jen tak trošku. Pojď, pomož mi. Ne. iPhone 17 Pro. Je to tak a omylem Zára hlupák si ho dala hnedka vedle okurky. Co se asi může stát? Ka. Nic. Nic. Jo, takže prostě Vůbec nic. krájí, jasně, a přesně. Ježišmarja. Ej. No to je dobrý prkínko. Dobře, jasně, pojď, dej tomu, tady, tak. Jo, to A je nic. prkínečko. Jo, ukáž. Přežiju. To je dobrý, ale podle mě se to vyplatí, protože když si koupíš Mobile Fox Skate, tak máš dokonce i prkínko v ceně. Jo. To je ideální. No a samozřejmě občas se jim může stát, že telefon si spletete třeba s Kerlingem. To je za mě prostě validní. To je fakt strach, to je hrozný. Vy jste udělal displej, taky ten displej. To plaskne zase to sklíčko. Píšete do kanálu, ne? Na Na kanálu. tom telefonu furt nic není. Ale že ani škrábanec. Trošku tady kritik, jako Mobile Fox, ale to díky tomu zachrání zase ty kamery, že jo? Co teď? Zapomenutý telefon na střeše, to se taky úplně může stát. A to se podle mě děje i docela často. Jo, hele. Ježišmarja, plné ruce práce mám. Zapomínám, že mám telefon na střeše svého Mercedesu. Počkej, co? To se úplně v pohodě může Počkej. stát. Odstoupující dojel do Monaka. A kdy tam měl logo VTK. Libuju, ale to je spíš Krista spěchá, ale jsem zapojil z toho Co? na klimatizaci a to má totálně rozpálený volant. Ale bože. Viděl? Myslím, že vyjde další video někdy, že Za 5 sekund. vytunil Felici. Si Tak myslím. jako běžel půlmaraton. Tak já jsem to přežil? To není možný, ale tam není ani škrábanec na tom nic. Musíme přitvrdit. Do rozsáhlých bitev bezplatné online hry World vs. Dobré. Hodí na to lopatu. S dělníkama. Prostě mají se fakt dobře. Takže je naprosto normální, že mají iPhone 17 Pro. A občas se může prostě stát, že vám takhle spadne váš pracovní firemní telefon iPhone 17 Pro takto přímo na stavbě. Vy si toho nevšimnete a omylem vám na něj spadne lopata. To byl přímý zázrak. Víš dobrý? To nový? A zase bez škrábance. Co? Jak to mohl přijít? Jasně, chytej. Takže tamhle se nahoře taky potřebuje zavolat. Kámo, to spadlo přímo na roh. Za normálních okolností by se ten telefon na 100% teďka rozbil. Ale? Hej. Co? Ty. Haló, telefon je ve falě. Já už nevím, co mám udělat. Prostě jít a hodit ho takhle. Vidím, že ho chtěl přes blok. A to ale není ani škrábanec, to nejde, že to byl rozpákaný jako vaše telefony, na kterým koukáte tohle video a máte totálně rozbitý displej. Přiznejte se, kdo má rozbitý displej? Napište do komentáře. Já Mě zajímalo. ne, takže nevím, co s tím děláte. Ženo, ty jsi přes plot a všude okolo tebe je houští. Já si chci zavolat takhle telefon. Co? Díky. Spadl na nějaký kámen. Máš počkej kamera? Dobrý, jako novej. Cože, že si chceš taky zavolat? Jo? Tak na. Kámo, tohle se, kdyby si dělal normálně s telefonem, tak je že KO, že do sekundy. To. To je zase sklíčko. To už bylo fakt rána, ale rozbitý, jenom sklíčko, nevím, co to To není normální. Pojďme se vrhnout na úplně finální test a jestli to tenhle ten telefon přežije, tak vám Mobile Fox můj osobní respekt. Nenapadlo mě nic jiného, než ho před právě Feldou. Kdo si myslí, že to přežije, tak ať dá odběr a kdo ne, tak ať dá like. Schválně, kdo si myslí, že to tak bude. Jdeme na to. Velký moment. Doufám, že to výkonu tak nastartuje. No jo. A ona, tak pojď. Ty vole. Pane bože, jak to odletělo. O ne, on se udělal z toho. O ne. A co? Cože? To není normální. Jsem nějaký menší damage. Ale cože? Ty jsi oddělal z toho. Jak se to stalo? Jakože jak jsem zarotoval těma gumama. Co? Ok, dobře. Tohle z toho už bylo možná trošku moc. Absolutně nechápu, jak se něco takového mohlo stát. Tohle tak bylo naprosto šílený. Díky moc Mobile Foxu, díky vám jsem mohl celý odpoledne rozbíjet iPhone 17 Pro. Z jakého důvodu furt přežil. Pokud byste chtěli i vy jejich obaly, tak klikněte na první odkaz v videa. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a my se uvidíme u dalšího videa. Čau. V dnešním videu Doufám, že se vám video líbilo, dejte mi like, odběr se zvonečkem a uvidíme se u dalšího videa, tak zatím čau.